Dobrý den, dámy a pánové. Já vás tady vítám na další pátečnické přednášce. Obligátní prosba na úvod. Laskově si prosím vypněte nebo stište svoje mobilní telefony, aby nás tady nerušili v průběhu přednášky a následující diskuze. Téměř vždycky se tady nějaký hříšník najde, je to opravdu dost vadí, takže prosím vypnout nebo stišit. Samozřejmě ti hříšníci jsou ti, co vždycky a většině chodí pozdě, ale třeba to uslyší aspoň na tom záznamu, takže chovám takovou bláhovou naději, že třeba jednou se poučí. Co se týče teda organizačních záležitostí, tak připomínám po několikáté důležitou věc. Dneska jsme tady ve Viničné 7 na Přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy naposledy. Od příště budeme sice také na Přírodovědecké fakultě Univerzity Karlovy, ovšem nikoli na Viničné, ale v Benátské ulici číslo 2 v Krajinově posluchárně. To je tady, když na rohu zahnete dolů k botanické zahradě, tak tam budeme. A samozřejmě to ještě všechno bude v mailu, a bude to na Facebooku a na dalších místech, kde na to upozorňujeme. A i dneska máme samozřejmě zamluvené stoly v nedaleké restauraci na Křižovatce, kam se přesuneme po skončení přednášky a oficiální části naší diskuze, takže kdo chce, tak se tam s námi potom může vydat. A co se týče příští přednášky, tedy první, která bude v té nové posluchárně, tak to bude mít Zuzana Musilová, a tady právě bioložka z Přírodovědecké fakulty, a budeme si povídat o tom, jak vidí hlubokomorské organismy. A potom, takže to bude tady první přednáška v nové posluchárně a přemýšlím, jestli bych měl upozornit ještě na něco. Jo, ale to už nevím, kde je. Myslím, že 3. října od 18 hodin v Planetáriu v Praze bude slavnostní představení knihy Carla Sagana, nově přeložené do češtiny, a Svět ve stínu démonů se to jmenuje v češtině. To je od nás tedy pro tuto chvíli všechno. Myslím, že už ten úvod byl dostatečně dlouhý, takže mi dovolte, abych tady mezi námi přivítal našeho dnešního malého přednášejícího Aleše Stuhlíka. Dobrý den. Dobrý den. Tak a s Alešem Stuhlíkem teda jsme se domluvili, že si povíme dneska něco o tom, jak se učíme a pamatujeme se. Takže já mu moc děkuji, že přišel mezi nás, že si nás dneska udělal čas a předám vám slovo. Dobře. Moc krát děkuju. Dobrý podvečer všem. Já vás všechny moc vítám. Jsem rád, že jste si našli cestu tady do Viničné, která je zároveň mojí alma mater. Vlastně jsem tady vystudoval přírodovědu, takže jsem docela dobře. Bych trefil, i kdyby moje prostorová orientace byla špatná, protože už to mám uloženo v trochu jiném typu paměti. Že už jako se orientuji nevědomně. Já bych se možná na úvod zeptal, kdo z vás se tady profesně zabývá mozkem. Můžete mi zvednout ruku, kdo se nějak ochomítá okolo neurověd? Nikdo. To je dobře. Protože já jsem tu přednášku záměrně připravil poměrně přístupnou. Jo. Udělal jsem ji příliš složitou, neprezentuji zrovna nějaké žhavé novinky z komplikovaných výzkumů, protože dneska ten výzkum jde strašně moc do detailů. Vědci skutečně dneska pomalu začínají být schopni zobrazovat to, co se děje na spojeních mezi dvěma neurony, na té synapsy. Jo. A to jsou velice jako hezké objevy, hezké věci, ale já jsem záměrně tu přednášku připravil trošičku, řekněme, jednodušší, přístupnější. Kdyby tu byli neurovědci, tak by řekli, že banálnější, ale z mého pohledu je to lepší i pro veřejnost, která nás sleduje na internetu a kterou tímto taky moc zdravím. Já pracuji ve Fyziologickém ústavu Akademie věd České republiky, na oddělení neurofyziologie paměti. Jo, to znáte, to je, jak to funguje, takže neurofyziologie, jak funguje to neuro,
a paměti, to znamená, že to učení a paměť je moje vlastně hlavní téma, je to taková doména, na kterou se profesně zaměřuji. Pochopitelně máme i přesahy do dalších oblastí, jako jsou třeba poruchy paměti u některých neuropsychiatrických onemocnění, ale tam většinou spolupracujeme s klinikou, jako je třeba Národní ústav duševního zdraví, kde teda mám čest taky nějak zlomkově a okrajově působit, nebo fakultní nemocnice Motol, kde mají přístup k pacientům, protože do Akademie věd samozřejmě žádný pacienti nesmí, tam by mohli teoreticky přijít zdraví dobrovolníci na nějaká testování paměti, ale většinou se to odehrává v těch lékařských zařízeních. Takže to je to moje pozadí. Jinak já jsem vystudoval přírodovědu a vlastně postupně jsem potom se věnoval nějak svojí kariéře. Tu profesuru jsem dělal teda v oboru fyziologie živočichů, protože neurovědy nebo neurobiologie není vlastně akreditovaný obor, takže jsem profesor fyziologie. No a takže v té Akademii věd pracuji už vlastně skoro 26 let. Krátce o mně, je mi 49, jsem šťastně ženatý a jsem spokojený člověk. Takový dvě základní poselství, který bych byl rád, kdybyste si z té dnešní přednášky odnesli, jsou to, že paměť je něco, co není jedno, že není jedna paměť, je spousta různých pamětí. A i v rámci té lidské paměti nebo zvířecí paměti, prostě jako mozkové paměti nebo biologické paměti, je těch pamětí spousta. A druhý ten poznatek, který budu moc rád, když si odnesete, je to, že paměť není něco, co by se uložilo a pak to prostě bylo. Že je to strašně dynamická záležitost, že se to proměňuje, že to podléhá nejrůznějším změnám. Je to takové tekuté fluidum, vlastně by se dalo říct. Když použiju tedy na tomto místě jistě nepatřičnou ezoterickou terminologii. My tedy, říká se, že každá správná přednáška má na začátku obsahovat exkurs do historie. Ne, nemýlíte se, i dnes tomu tak bude. Zdravím ještě nově příchozí. My samozřejmě stojíme na ramenou obrů. To je to, že ve vědě, samozřejmě ta věda má tendenci pracovat tím způsobem, že na ty staré poznatky vrší ty nové, případně ty staré třeba vyvrací nebo opravuje, pozměňuje a dává na ně ty nové, které zpravidla v těch biomedicínských oborech jdou jakoby stále více do hloubky, mají stále větší schopnost nebo tu velikost rozlišení, jo? Že my se dneska už jsme schopni podívat na neuron. Nejde to samozřejmě u člověka, živého a zdravého člověka, jednotlivý neuron nebo synapsy vidět nemůžeme, ale v experimentálních modelech to jde. Takovým člověkem, badatelem, který byl označován za otce moderních neurověd, byl Santiago Ramón y Cajal. On má skutečně tu přezdívku Father of Neuroscience. A Santiago Ramón y Cajal byl Španěl, který použil barvení neuronů stříbrem. Je to badatel, který se zajímal primárně o strukturu, o stavbu, o to, jak je ten mozek postaven. Znamená, byl to jakoby anatom především. A on použil barvení neuronů stříbrem, solemi stříbra, které, pokud jsem si dobře vědom, vyvinul Camillo Golgi, což byl takový jeho souputník. Oba dva dostali Nobelovu cenu někdy na počátku 20. století. A on jako první vlastně určil tu takzvanou neuronovou doktrínu, to, že ten mozek se skládá
z sítě oddělených elementů neuronů, těch nervových buněk, a že to není nějaká kontinuální síť jakoby propojených trubic. To bylo to, co si myslel v určité době Camillo Golgi, že to je vlastně retikulární záležitost. Takže on byl tím, kdo popsal, že to je síť oddělených buněk, tak jako víte, že základní stavební jednotkou živé hmoty je buňka, tak základní stavební jednotkou mozku je mozková buňka a těch jsou dva základní typy, o kterých si povíme. Santiago Ramón y Cajal byl taky prvním, to jsem objevil někde, že v Cronian Lecture, kterou měl v Londýně, tak jako první tehdy už na Úsvitu 20. století navrhnul, že by učení nebo nějaké dlouhodobé změny chování mohly být zprostředkovány na těch nervových spojích, tam, kde ty dva neurony k sobě přiléhají, kde je ta synapse, to nervové spojení. Takže to byla v té době přelomová struktura a samozřejmě to, co vy víte, anebo to budete vědět za pár minut, že podkladem učení a paměti je synaptická plasticita, to, jak efektivně si ty neurony spolu povídají, tak to, na to se synaptická plasticita se objevila vlastně až v druhé polovině 20. století. No, z hlediska fungování toho mozku jsou zajímavý, byla taková zajímavá kontroverze mezi behavioristem. Behavioristé tvrdili, že jejich proponentem typickým byl třeba John Watson nebo Edward Thorndike. To byli lidi, kteří říkali, že veškeré učení nebo veškeré chování organismu je zprostředkováno nějakým řetězcem podmiňování. V té radikální podobě oni vlastně v podstatě jako zavrhovali jakékoliv nějaké, že by mozek vytvářel nějaké mapy nebo koncepty nebo schémata. To prolomil až Edward Chase Tolman. Edward Chase Tolman byl metodologický behaviorista, který hodně zdůrazňoval to, že to chování směřuje k nějakému cíli. To někdy se mluví o tom, že on jako hodně se na tu důležitost toho, že pokud třeba myška, si představíte myšku, která jde bludištěm, tak směřuje k nějakému cíli, nějakému krmítku třeba, kde má kousek čokolády, tak to on hodně zdůrazňoval a zároveň on byl vlastně první, který do toho řetězce reakcí typu podnět a odpověď vložil ten mozek, tu zkušenost, jo, tu reprezentaci. On o nich hovoří, o těch reprezentacích, jako o mapách, jako o kognitivních mapách. Dokonce ten jeden jeho článek, který vyšel v Psychological Review, se jmenuje Cognitive Maps in Rats and Men, jo, kognitivní mapy u potkanů a u lidí. Takže on byl tím prvním, kdo zavedl tenhle termín a celé je to samozřejmě postaveno i na poznatcích Ivana Petroviče Pavlova. Ostatně některé formy učení opravdu probíhají těmi jednoduššími typy učení se, jako je třeba to podmiňování, které popsal Pavlov. Jo? Jako neznamená to, že na všechno je nutná mapa, nebo že ta mapa musí být bůh ví jak složitá, aby to fungovalo. Takže všechno to staví vlastně na Pavlovovi a na Thorndikeovi taky a na dalších pokusnících. No a tolik teda k té historii, takže tam spousta těch poznatků o tom, jak funguje, jak komunikují spolu neurony, jak se šíří akční potenciál, že jo, tam se ty Nobelovy ceny během toho 20. století vršily a vlastně dneska to pokračuje ovládáním nervových buněk světlem, pokusem o záznamy nějakých akčních potenciálů z těch výběžků nervových buněk, jo, je to jako, šlo to hodně, hodně ta věda šla hodně do detailů. Tohle je ten základní Tolmanův pokus, který vlastně ukázal v podstatě velice elegantním způsobem ukázal, že to učení typu podnět, odpověď nemusí vždy jako vést k cíli, nebo není podmínkou, aby to tam bylo. Jo? On nechával
potkali vybíhat takhle v nějaké aparatuře, ve které, v nějakém bludišti, ve kterém oni viděli, tak je nechal vždycky vyběhnout tady z toho jakoby jižního topograficky konce, nechal je proběhnout k tomu cíli, jo, a to byla ta podmiňovací fáze. A potom následně v té testovací fázi on vlastně zaslepil tu centrální uličku, která předtím byla otevřená, a čímž vlastně rozetnul ten řetězec reakce typu podnět-odpověď. Jo, znemožnil tu konkrétní danou odpověď. A nabídl těm zvířatům flexibilní volbu, a aby si vybrala z ramen, do kterých mohla jít. A protože ta zvířata se mohla v tom bludišti orientovat a měla nějakou pravděpodobně tedy mapu toho okolí, tak si vybírala to rameno, které je označené tečkou. Tady potom je graficky vynesena vlastně četnost toho, jak navštěvovala to rameno, které topograficky odpovídalo poloze toho krmítka během toho podmiňování. Jo? Čili on vlastně tak jako ukázal, že tohle učení nejde vysvětlit tím řetězcem reakcí typu podnět odpověď a že tam tedy je něco víc, co on nazval mapou. Když se podíváme na ten lidský mozek, tak je to poměrně komplikovaná struktura. Lidský mozek je teda výrazně rýhovaný, vidíte tam ty závity, včetně mozkové kůry. Mozeček je rýhovaný docela jemně, že jo, ten je tady. A ten mozeček je rýhovaný třeba i už u myšky nebo u potkana, jo? Zatímco ta mozková kůra je hladká. Asi víte, že to je kvůli procesní kapacitě, protože tak pracuje v ploše, aby se mohla zvětšovat ta plocha evolučně a nemusela neúměrně růst mozkovna a celá hlava, tak vlastně ten mozek je takovýmhle způsobem rýhovaný. A teď ty mozkové laloky na té mozkové kůře obsahují jak oblasti, které jsou zasvěcené jednotlivým smyslům, třeba typickou takovou oblastí je ta týlní, okcipitální oblast, která je hodně silně zasvěcená vidění, a pak jsou to oblasti asociační, oblasti, které jenom propojují, které jenom počítají, které jenom asociují různé smyslové modality a různé informace. Takovým typickým příkladem je třeba ten temenní lalok, ten žlutý, jo? Ten je tako typicky asociační, byť teda v té jeho přední části jsou i oblasti, které kolem té centrální rýhy, která vede uprostřed nahoře, tak je senzorická a somatosenzorická a somatomotorická, takže tam tělesná motorika a tělesné čití. Nebo typickým příkladem té asociační oblasti je ta prefrontální kůra nebo vůbec celý čelní lalok. To je to, co vidíte modře. Ten čelní lalok zejména potom se vyvíjí hodně u primátů a u člověka, ale i u třeba hlodavců se dá najít nějaký základy těch čelních laloků. Ten mozeček je potom důležitý pro... O tom mozečku se toho vlastně relativně hrozně málo ví. On je hrozně důležitý pro rovnováhu a pohybovou koordinaci, takové ty jemné pohyby, ale třeba kolegyně dělala studii s napodobovacím učením a zjistila, že ten mozeček by se mohl účastnit i jako napodobovacího učení. Jo? Takže pozor, jo, jako vlastně ne meditace, ale učení pozorováním. Takže to je taková jako oblast. Mimochodem, když vezmeme ty neurony, kterých teda v tom mozku je nějakých 80 miliard, tak udává se, že větší polovina je, nebo minimálně polovina je v tom mozečku. Jo? Jsou to granulární neurony toho mozečku, je jich strašně moc. Úplně jako něco se ví, co dělají, ale neví se úplně přesně, co všechno dělají. A oni mají relativně málo výběžků, jsou velice malé, jsou tam hodně těsně nahloučené a tvoří více na počet, více než polovinu. No a my jsme hovořili o těch neuronech nebo o
obecně o mozkových buňkách. A oni, ty mozkové buňky jsou dvou základních typů. Jednak buňky nervové, neurony, a jednak buňky gliové. Oboje jsou zajímavé a oba ty typy jsou důležité. Ono to není tak, že by glie, glů, lešení, lepidlo, že by ty gliové buňky byly, dlouho se to myslelo, že je to jenom taková, jako že to je to, co ten mozek drží pohromadě, ta mechanická opora, jo? Nebo lepidlo, lešení. Jo? A dneska se ukazuje, že oni jsou strašně důležitý. Jsem teda slíbil, že se zabývá nějakými moderními poznatky, ale třeba zajímavost, že se ukázalo, že lidská glie, která byla odebrána při nějaké zřejmě jako biopsii, tak když se implantovala do myšího hypokampu, tak ty myši se potom lépe učily. Takže to jsou jako zajímavé věci. Těch gliových buněk je celá řada. Jo? Jsou to třeba astrocyty, které dělají takovou tu krevně mozkovou bariéru mezi krví a mozkem, které vlastně z té glukózy v krvi vytváří kyselinu mléčnou a tou pak v uvozovkách krmí ty neurony. Jsou to oligodendrocyty, které dělají na neuronech, na těch odstředivých výběžcích tu izolaci, tu myelinovou pochvu. Já tomu tak jako zjednodušeně říkám izolace, protože ono to tak vlastně funguje, ale je to myelin, který izoluje ty výběžky, aby se ten signál vedl efektivně a rychle. A nebo je to mikroglie, což jsou jakoby vlastně malé améby, které tím mozkem prolézají a vychytávají nějaké patogeny, nečistoty a fungují jako takový strážci toho neuroimunitního systému. No a když se podíváme na samotný ten neuron, tak těch je tam asi 86 miliard. Teprve nedávno se podařilo to, je to plus minus. To odstředivý výběžek. Má tělo, ve kterém je veškerá ta buněčná mašinérie. To znamená, buňka potřebuje, aby normálně fungovala, aby mohla vytvářet bílkoviny a tak podobně. No a tam, kde se ty dva neurony potkávají, tak tam je ta synapse. A ta synapse je vlastně ten nervový spoj, to je to místo, kde se podle současných představ odehrávají ty procesy, které souvisí s pamětí, jo? Nebo prostě s jakoukoliv dlouhodobou změnou ve fungování mozku. Takže ta synaptická plasticita se dneska dává do souvislosti i třeba s neuropatickou bolestí. Jo? Některé formy synaptické plasticity se dávají do souvislosti třeba s neuropatickou bolestí, s tou takovou dlouhodobou, jo? Nebo s kompulzivním vyhledáváním drog, drogové závislosti. Prostě jakékoliv dlouhodobé vzorce chování se podle současných představ odehrávají v té synapsi. Pokud teda pominu nějaký vyloženě jako teorie, které jsou spíše minoritní a jako já je úplně nevyznávám a spíše to taková kuriozitka, která jako mluví o nějakých vibracích mikrotubulů a podobně, tak to úplně jako říkám, není to úplně jako, neřekl bych, že to je nějaká jako převažující představa. No a ten neuron, tam, kde se ty neurony potkávají, ta synapse se může samozřejmě, to, co říkám, synaptická plasticita, to znamená, že ta synapse se může měnit, že se může zesílit, zeslabit ten přenos, který probíhá chemicky, že se může ten přenos, že může nová synapse narůst, nebo se ta synapse může odstranit, tomu se říká prořezávání, pruning, jo? Ta eliminace, selektivní eliminace synapsí. Zpravidla ta synapse, která se používá, kde ten signál prochází, tak ta se posiluje. A ta synapse, kde se ten signál, to je taková jako obecná poučka, která je málo aktivovaná, tak ta zaniká nebo se zeslabuje. Jo? Ale samozřejmě jsou i jako procesy synaptické plasticity, kdy třeba jako nízkofrekvenční aktivitou těch vzruchů
může dojít i k zeslabení. Jo? To jsou takové jako dlouhodobá deprese, se tomu říká, to je taková forma synaptické plasticity, která není to teda deprese ve smyslu onemocnění, jo? Je to dlouhodobá deprese ve smyslu typ synaptické plasticity. A takže to jsou neurony a synapse. Jinak těch glií, dříve se myslelo, že je jich nějak víc nebo míň, a dneska se zdá, že je jich zhruba tolik jako těch neuronů. A vidíte, že ta diverzita, a to ještě zdaleka nejsou všechny glie. Samozřejmě i ty neurony se liší, jo? Existují neurony, které mají třeba, nemají axon, jo? Nebo jsou jako nejrůznější multipolární, unipolární buňky, které jakoby mají dva póly, nebo mnoho pólů, nebo jsou pyramidové, košičkové buňky, je prostě ta morfologie, ty tvary jsou různé. No a když se podíváme na tu paměť, tak ta paměť je teda něco, co se pravděpodobně odehrává na těch synapsích formou té synaptické plasticity. To znamená, že ty synapse v těch velikánských populacích, kterých je strašně moc těch synapsí, že jo, když víte, že neuronu je 86 miliard plus minus, tak těch synapsí jsou pravděpodobně biliony. A v těch velikých populacích se vlivem měnící se synaptické plasticity mění fungování těch nervových sítí. Jo? To, jak ty sítě, to, jak ty jednotlivý populace neuronů, někdy se mluví o nervových ansámblech, to byla zase taková kontroverze mezi tou teorií kardinálních neuronů, že rozhoduje jeden neuron, a teorií těch populací. Dneska se zdá, že to opravdu je spíš o těch velikých populacích. A to, jak ty synapse podstupují tu plasticitu, tak se vlastně potom mění fungování těch nervových sítí. A to je potom to, co se odrazí na té paměti. Respektive vlastně my přírodovědci máme tendenci často paměť vidět jako změnu chování. Že? To je to, co jsem se vás chtěl vlastně zeptat, co pro vás ta paměť je. Že? Tak jako nejtypičtěji si člověk vybaví nějakou znalost, že si jako pamatuje. No a pak může být třeba nějaká dovednost, a to je vlastně taky paměť. Že? A tohle to všechno. No a biologové často vnímají tu paměť jako schopnost měnit svoje chování. Jo? To znamená třeba, když si představíte myšku, která hledá v nějakém bludišti ten cíl, tak pokud ten cíl najde, tak pro nás je to taková známka, že má nějakou znalost, že má vzpomínku na to prostředí, protože třeba už v něm byla. Obecně, když necháte jakýkoliv subjekt řešit nějaký úkol, tak s opakováním se zlepšuje. Že jo? A to je vlastně doklad té paměti. Ale to zlepšení je vlastně změna chování. To je vlastně úplně jednoduše dáno tím, že zvířata nemluví, takže nám nemůžou jako slovně sdělit, co si pamatují. Takže proto studujeme změny chování. No a tady vidíte některé procesy toho časového průběhu té paměti. To, jak jsem říkal, to je ta věc, kterou prosím, abyste si odnesli, že paměť je dynamická, že se mění, jo, že to je jako proměnlivá záležitost. Teda my si vybíráme samozřejmě informace, které si pamatujeme. Člověk, ten mozek funguje jako takový filtr, že jo, ten jako už smysly vlastně filtrují. Následně se ta informace může uložit právě prostřednictvím změn ve fungování těch synapsí. Poté se může vybavit rekonsolidace neboli změna. K tomu dochází někdy. To je takový proces, kdy během toho, jak si tu paměť vybavíme, tak ona se jakoby stává znovu labilní a my máme tendenci opětovně znova ukládat. Jo? To je taková, není to asi u všech typů paměti, popsáno je to třeba dobře u strachové paměti, u zvířat, kde se to projevuje tím, že to zvíře jako zmrzne, že stuhne, zbojí, tak tam to popsáno je. Pak samozřejmě tu paměť můžeme zapomenout, že, jo, to, jako že nám nějak přirozeně vymizí. A pak je takový proces extinkce, to je takový proces, který říká se vyhasnutí česky, jako vlastně extinguisher, že jo, hasicí přístroj. A to vyhasnutí je
to ještě ukážu takhle na schémátku, protože mám takové schéma, kde je vidět ten časový průběh. Čili mi tu paměť přes nějakou smyslovou, senzorickou paměť a krátkodobou konsolidujeme v té žluté, v té dlouhodobé, pak ji můžeme zapomenout, pak může vyhasnout, nebo si ji můžeme vybavit. A když si ji vybavíme, tak někdy se může stát, že znova rekonsoliduje, že se znova upevňuje v té dlouhodobé paměti. A to vyhasnutí je velice zajímavé. To je takový, když si představíte myšku, která sedí v nějakém boxíku a mačká páčku. A za každé zmáčknutí páčky vypadne kulička potravy. Kulička třeba čokolády. Jo? Ona se velice rychle naučí mačkat prostě hodně, moc. A když ji najednou co se stane, když ji najednou přestanete ty kuličky sypat? Tak ona ještě chvíli mačká a pak si jako uvědomí, že to úplně nevede k tomu cíli a přestane. Ona to nezapomene. Když byste jí začali znova sypat, tak ona okamžitě jako bude mačkat velice silně. Ale ta vzpomínka vyhasne, prostě není používaná. Svým způsobem je extinkce vlastně nebo vyhasnutí takové, jakoby, že se ten systém znova učí, že už ten podnět není relevantní, jo? Že už prostě to nevede k cíli. No a se ještě více podíváme na to rozrůznění paměti podle časové složky, podle toho, jak plyne čas, tak první je smyslová paměť nebo senzorická, někdy se říká percepční. To je taková ta paměť, která trvá typicky hrozně kratěnce, třeba do 2 vteřin. Jo? Pak je krátkodobá paměť, já ji tady mám jako pracovní, ono to není úplně to samé. A pak je dlouhodobá. Důležitý je, že v té senzorické a v té krátkodobé se ty informace z jednotlivých smyslů, jako je vidění, slyšení a podobně, ukládají odděleně, že se zpracovávají odděleně. A teprve v té dlouhodobé paměti jsou ty mnohočetné paměťové systémy, které jsou často multimodální, že tam je hodně. Senzorická modalita je vlastně jako jeden smysl, jo? Jako zrak je senzorická modalita, takhle tomu vědci říkáme. A takže ta dlouhodobá paměť často je multimodální. Když si uvědomíte třeba epizodickou vzpomínku, včera večer jsem se šel projít s pejskem do parku a potkal jsem tady kamarádku, která venčila svého jezevčíka. Jo, tak jako vnímáte, že to má nějakou složku zrakovou, nějakou sluchovou a tak podobně. Je to taková komplexní, složitější vzpomínka. Tu senzorickou paměť studoval George Sperling, to je taková paměť, je to vlastně jakási ozvěna jenom po ukončení nebo otisk v té zrakové kůře, po ukončení působení toho podnětu. Jo? Čili je to, Sperling právě to testoval pomocí takových matic různých písmen, je to, typicky je to nějaká kratěnká doba, ta echoická může být o něco delší, ale většinou se to jako nepřeklenovává nějak do dalších mnoha sekund, je to kratoučký a je to mimo vědomou kontrolu. To je jenom takový, když se koukám do té zářivky, zavřu oči, tak ještě chviličku, když teda pominu ten záblesk, který mám na sítnici, tak ještě chviličku jako vnímám. No a pracovní paměť není úplně to samé, co krátkodobá. Pro vás, vy už jste fajnšmekři, takže pro vás si to můžu dovolit rozrůznit, byť se to často v těch jednoduchých učebnicích jako zaměňuje. Krátkodobá paměť je vlastně jakékoliv krátkodobé udržení informací. Jo? Zatímco pracovní paměť je vlastně teoretický konstrukt jako na poli neuropsychologie, a většinou, kromě toho krátkodobého udržení těch informací, zahrnuje ještě nějakou jako aktivní manipulaci, monitoring, jo, těch informací, nějaké operace s nima. Tam se většinou popisuje ty komponenty, jo, jako vizuospaciální náčrtník, který zpracovává zrakový podněty, fonologická smyčka, která zpracovává sluchový,
epizodický sklad, jo, a jako ten je takový, má tendenci být takový jako více modální, více smyslu, a ta centrální exekutiva je potom ta, která je operuje. A celé to vlastně velice silně závisí na prefrontální kůře, na čelním laloku, ale v té pracovní paměti málo kdy to je tak, že by jedna oblast dělala jednu věc a žádná jiná se na tom nepodílala v tom mozku. Jo. Většinou to je opravdu souhra velikánských populací, takže na té pracovní paměti se pravděpodobně podílí i ta temenní kůra, hypokampus a další oblasti. Není to, u lidí se to typicky testuje, že jim řeknete nějaký čísla a třeba 3 trojčíslí a oni mají jako... oni mají jako, je po nich, požaduje se po nich, aby si to za chviličku vybavili, jo, to je to magické číslo 7, že vlastně pak třeba můžete chtít, aby to řekli pospátku, jo, což zase už vlastně vyžaduje nějakou operaci s těmi čísly a není to jenom čistě krátkodobé udržení informací. No a ta dlouhodobá paměť, to je potom taková ta paměť, kterou často vnímáme jako celoživotní, že si prostě něco pamatujeme, víme to. A to je, ta se právě ukládá velice intenzivně v těch dlouhodobých změnách v synaptické plasticitě. Já jsem chtěl jako zmínku ukázat, promluvit kratoučce o těch mnemonistech, o těch lidech, kteří mají fenomenální dlouhodobou paměť. Takovým příkladem byl třeba Solomon Šerešovský, jeho výzkumu se, to byl Rus, někdy na počátku 20. století, jeho výzkumu se věnoval Alexander Luria a to byl člověk, který byl schopen si pamatovat matice čísel, které měly prostě mnoho položek, byl schopen recitovat básně v cizím jazyce, kterému nerozuměl. Dneska se hodně studuje i třeba mnemonismus ve spojitosti se synestézí. Jo? Hodně lidí, kteří mají takovou dobrou paměť, jako hypermnézii, vlastně opak amnézie, tak mají synestézii. To znamená, že mají to propojení smyslů, že třeba když vidí nějaké číslo, tak se jim vybaví nějaká barva nebo nějaká figura, jo? Takže tam se zase mluví o tom, jak by to mohlo souviset. No a mluvili jsme o tom Tolmanovi, o tom Edwardu Tolmanovi a jeho představě o tom, že mozek vytváří mapy, tak tady jsem chtěl ukázat takovou jednoduchou mapu, jakou vytváří naše mozková GPSka, tedy hypokampus, a to je mapa, vidíte myšku, která vyběhla z nějakého konce bludiště nebo trubice a běžela zákrutami a v jejím hypokampu, což je ta oblast, která je důležitá pro naše vzpomínky a taky pro naši prostorovou orientaci, tak se postupně rozsvěcovaly jednotlivé neurony. Tyhle neurony skutečně byly popsány pomocí nějakých pokročilých technik. Bylo zjištěno, že se zdá, že jsou i u lidí a říká se jim buňky místa, place cells. Tyhle ty buňky místa skutečně kódují to místo, jo? Takže zase velice zjednodušeně, když jsem tady, tak mi tady v mém hypokampu nějaká buňka je aktivní, když budu tady. Pokud přejdu sem, jo, tak ta buňka stichne a tady bude aktivní jiná, která kóduje tohle místo. Jsou to prostě buňky, které jsou aktivní jenom na určitém místě toho prostoru. Čili zase, aby třeba tohle věci zjistili, to objevili badatelé O'Keefe a Dostrovsky v roce, myslím, 73, ale nechci si vymýšlet, tak museli vlastně mít jak záznam z toho mozku, těch myšek, tak zároveň museli mít záznam té kamery, která snímala jejich pohyb. Tak to je jenom jeden z příkladů takových map, ale ten mozek samozřejmě ty mapy vytváří jako v hodně dalších oblastech. No a z hlediska těch oblastí, tak jsem chtěl ukázat 2 kazuistiky. Případ pacienta Finease Gage, to je už z 19. století, myslím, že ta nehoda se mu stala v roce 1848. On pracoval jako střelmistr na stavbě železnice,
došlo tam k nějaké nehodě a tahle ta kovová tyč mu vlastně prorazila lebeční kost nebo lebku a přišel teda o jedno oko a vlastně mu do značné míry zdevastovala tu prefrontální kůru. Zase třeba jsme na půdě se sifra, takže zajímavé je, že protože to už je mnoho, jako dlouhá doba, jo? Je to víc než století, takže se kolem toho trošku vytvořil takový mýtus, jo? Že jemu se změnila osobnost, povaha, jo? Z takového jako trpělivého, plánujícího, zodpovědného člověka se stal takovým jako trošku cholerikem, neschopným plánovat, ale zase už se kolem toho vytvořil trochu mýtus, takže ono to vlastně nebylo úplně, jo, ukázalo se, že třeba některé ty změny byly docela vlastně vratné, jo, že po čase potom se ten jeho stav upravil a on třeba vlastně na konci potom svého života byl zaměstnán, jako měl zaměstnání, jo, takže minimálně nějak schopen by, jako fungovat byl. Čili vlastně i kolem tohohle případu se vynořil takový jako mýtus, ale byl to případ, který vlastně poprvé ukázal na důležitost těch čelních oblastí mozku v té naší osobnosti, v tom, jací jsme a co nás dělá lidmi. Jo, že máme nějaké svědomí, nějakou zodpovědnost a tak. A druhým případem taky zajímavým byl pacient Henry Molaison a to byl pacient, to je případ novější, to byl pacient, který v roce 1953 on trpěl epilepsií a ta epilepsie nešla zvládnout léky, byla takzvaně farmakorezistentní, byla odolná vůči léčbě. A protože ty epileptické záchvaty ten mozek poškozují, tak vždycky je priorita ty záchvaty jako zastavit. A oni tehdy mu Scoville a Milner odoperovali kus hypokampu. Jo? Nebo takhle, skoro celý hypokampus a kus ještě středního spánkového laloku. A hypokampus, to je tahle ta oblast mozku. Oni zjistili, že z ní vycházejí ty záchvaty a proto se rozhodli ho odejmout. Oni zhruba věděli, že jako přežije, že to není nezbytný pro jako vědomí, jo, že zůstane naživu. A tak mu odoperovali, aby ho zbavili těch záchvatů a on ztratil schopnost si ukládat nové vzpomínky. Najednou si prostě nepamatoval. Pamatoval velice staré věci, což zase ty badatele vedlo k tomu, že se ty vzpomínky někam přesouvaly v mezičase, ale nebyl schopen si uložit žádné nové vzpomínky. Ale přitom třeba řeč nebo nějakou obecnou inteligenci tu měl zcela zachovalou. Jo? To jako i jiné typy paměti. On třeba byl schopen se naučit takový jako dovednostní úkol, obkreslování tvaru v zrcadle. Ono jako obkreslá v zrcadle není úplně sranda, protože to máte obrácené. Takže on to jako byl schopen se to naučit. To je ten jiný typ paměti, ta procedurální, ta dní. To neměl, ale že by se to někdy učil. Jo, takže to je takový druhý zajímavý případ. Hypokampus se jmenuje hypokampus proto, protože připomíná trochu mořského koníka. A latinský název pro jeden rod mořského koníka je hypokampus. A v hypokampu také probíhá tvorba nových neuronů. To je taková zajímavá věc, že se dlouho soudilo, že žádné nové neurony v dospělém mozku nevznikají a ukazuje se, že i tam vznikají nové neurony a třeba u myšky zatím byly, oni asi nevznikají všude, jo. Třeba u myšky byly popsány zatím oblast hypokampu a oblast na spodině mozkové komory, odkud ty buňky cestují do čichového laloku a u lidí se zdá, že by dokonce ta neurogeneze, ta tvorba nových neuronů v dospělosti mohla probíhat i ve striátu. Striátum neboli bazální ganglia, to je taková oblast, která je právě důležitá pro ty procedurální dovednosti, pro ty motorické návyky.
Jo? A tady to je další věc, že ta paměť, jak jsme říkali, že je dynamická, mění se, a zároveň jako různý typy paměti. Jo? Epizodická paměť je, že si pamatujeme, co se stalo, kdy se stalo a kde se to, takový to co kdy kde, jo? Vzpomínky na události, epizody. Semantická je znalostní, to je hlavní město Francie je Paříž. Jo? A to jsou vědomí paměti. Deklarativní můžeme slovně vyjádřit, explicitní. A pak jsou takové formy paměti, které nevyžadují tu účast vědomí a zpravidla nejdou vyjádřit slovně, nebo není nutné je vyjadřovat slovně, třeba ty procedurální, ty motorické dovednosti. Jo, to jsou ty, že třeba umíme jezdit na kole. Jo, když se to učíme, tak samozřejmě vědomí potřebujeme velice intenzivně. A když už to potom umíme, jo, tak se zakazovali mobily v autech, což je určitě fajn, že jsou zakázaný telefonovat za jízdy, ale dokazuje to, že ta jízda autem je z části už kódovaná v té procedurální paměti, že ten člověk je vůbec toho schopen, jako telefonovat za té jízdy. No a pak jsou tam další jednodušší typy, že jo, jako podmiňování popsané Pavlovem, a všechny ty typy fungují jako v reálném životě. A nebo neasociativní učení. Neasociativní učení je, že tam není asociace mezi podněty, že tam je jenom jeden podnět. Takže třeba když máte v akváriu nezmara, opakovaně se tyčinkou skleněnou dotýkáte těch jeho chapadel, tak on je na poprvý zatáhne, na podruhý je zatáhne trošku míň. Tomu se říká habituace. On si zvyká prostě na opakující se podnět, se jakoby učí, že už není relevantní. A to je neasociativní učení. A zase těm různým typům paměti z toho obsahového hlediska odpovídají různé oblasti mozku. Jo? Čili talamus, to je taková ta brána vědomí, že jo? Ale třeba temenní lalok, ten hodně souvisí se smyslem pro prostor, stejně jako ten spánkový. V spánkovém je ten hypokampus, jo? Takže ten je jako velice důležitý pro i trošku pro tu vědomostní, ale hlavně pro tu epizodickou. Jo? Pak to může být třeba mozeček, který je důležitý pro to podmiňování, jo? Pro asociativní učení, asociaci nějakých podnětů. Takže to je zase, že je tam jako diverzita do různých oblastí. No a jen taková zajímavost, to ukázala badatelka Eleanor Maguire, která studovala v magnetické rezonanci právě hypokampus a jako výzkumné osoby si vzala londýnské taxikáře, který se orientují po městě a musí mít vyvinutou, možná už je to dneska jiný, jako rozmachem GPSek, ale tehdy museli mít vlastně jako rozvinutý, byli i testovaný jako z hlediska jejich orientačních, nebo respektive jako z té znalosti toho města, a zjistila, že oni mají větší ten hypokampus, tu naší mozkovou GPSku, dokonce je porovnávala se šoféry autobusů, kteří jezdí jenom třeba jednu nebo dvě trasy, jo? A zjistila, že, a pak zjistila korelaci mezi délkou praxe, že délka praxe byla přímo úměrná tomu, jak moc ho měli veliký, to znamená, že se zdálo, že jako by to nebylo tím, že ti, co mají větší hypokampus, tak směřují do tohohle povolání, a že to bylo tou praxí. No a tenhle ten výzkum zase se diskutoval, že ho byl kolem toho velký hype, který asi už dneska trochu utichl. Pak jsou sítě velkého rozsahu, to je to, jak jsme říkali, že ten mozek pracuje jako v velkých populacích. Jo? Tak těch sítí, to jsou ty sítě, síť výchozího módu, centrální exekutivní síť. Síť výchozího módu je takový to, ta naše tichá vnitřní řeč, kdy nejsme zaměřeni na nějakou konkrétní úlohu. Centrální exekutiva je potom to naopak, když jsme jako vyloženě zaměřeni na něco. A tyhle ty sítě se aktivují jako v různých činnostech různým způsobem a zároveň jejich dysfunkce a zejména teda toho, jak jsou vzájemně propojeny, tak to je zřejmě nějak dysfunkční u některých neuropsychiatrických onemocnění,
které můžou s pamětí jakoby souviset, jako je třeba schizofrenie, jo, nebo Alzheimerova nemoc. Zajímavý je systém odměny, že jo, to asi znáte, že to je ten mozkový dopamin. Znamená, z ventrální tegmentální oblasti jdou vlákna do nucleus accumbens, uvolňují dopamin, následně se signály přenášejí do orbitofrontální kůry, která kóduje zejména hodnotu. Vždycky, když se něco učíme, že jo, tak je pro nás docela důležitý, aby nám to dávalo nějaký dobrý pocit, nebo je to ideální pro efektivitu toho učení. Tohle je zase další výzkum Elinor Maguire, která ukázala, že nervový substrát řady těch dovedností, jako je třeba představivost, nebo prostorová orientace, nebo nějaké prostorově uspořádané scény, ona se hodně zaměřovala i na prospektivní paměť, jo, takovou tu, že si máme typicky paměť vnímáme jako něco, co jde do minulosti, ale prospektivní paměti, že si pamatujeme, že v budoucnu máme něco udělat, jo. To, že ten substrát může se do jisté míry překrývat, to je taková jako novější věc. Pak samozřejmě zajímavé jsou zrcadlové neurony a teorie mysli. To znamená to, jak některé neurony vlastně vnímají, nebo jsou aktivní, když něco děláme a zároveň, když pozorujeme někoho, jak to dělá on. Jo, že to je takový jako zajímavý, že se uvažovalo o tom, že by mohly hrát roli třeba v osvojování jazyka nebo v empatii, jo? Tam se zase objevují i rozporné nálezy, že tomu tak nutně jako být nemusí, ale třeba nějaké napodobovací učení, jo? Tam si umím docela představit, že by to mohlo tak být. No a když se podívám, já jsem ještě chtěl jako takový bonus pro vás připravit pár takových zajímavostí, takových tipů, jak si svoji paměť dlouhodobě zlepšovat, tak jedním z nich je, to je ten první, a to je fyzická aktivita. Ta už se dneska ukazuje jako nejen prostě obecně prospěšná pro tělo, ale i pro mozek, jako výborná prevence třeba neurodegenerativních onemocnění. A kromě toho fyzická aktivita, cvičení nebo chůze rychlá, aerobní nebo běh, zvyšuje neurogenezi. Tohleto, samozřejmě tu neurogenezi, tu tvorbu neuronů my nemůžeme vidět u člověka živého a zdravého, ale můžeme ji vidět u zvířat. A pokud ti potkani běhají v kolečku, tak těch neuronů, ta proliferace těch nervových buněk v jejich hypokampu je vyšší. Takže to je, jako zase skeptici správně namítnou, že my vlastně přesně nevíme, na co ty nový neurony jsou, jo? Bůh ví, jestli jsou tam dobře. Jo? Takže to je jiná věc a jenom to jako dokladuje tu obecnou prospěšnost toho pohybu jako pro mozek, která sahá mnohem dál, než že to je jenom lepší prokrvení a okysličení. Ono to pravděpodobně snižuje i takový ten chronický zánět, že jo, který doprovází řadu těch civilizačních onemocnění a na tohle ten pohyb fakt pomáhá. Popisuje se sociální vazby, že jo? Taková jako, to nejsou žádný zázraky, ty moje typy, jo? Já moc na nějaký biohacky nevěřím. Já spíš to beru tak jako, že to je o tréninku a o tom bohatém životě. Sociální vazby, že jo? Tam jsou některé neuropřenašeče nebo hormony jako oxytocin nebo fenylethylamin, který prostě jako se vlastně jakoby účastně nebo přispívají ke kódování těch sociálních vztahů. Samozřejmě existuje i sociální paměť, jo? I třeba zvířata jsou schopna rozpoznat jako známého a neznámého parťáka vlastně z té skupiny. Pak se mluví hodně o rozptylování. To vím, že když mluvím pro studenty, tak to je velký problém pro studenty jako multitasking, jo? Že už jenom když se učej, tak si nevypnou třeba notifikace na telefonu. Jo? To je jako jsou zásadní věci. Jinak proč mám tady multitasking pravý a nepravý? To je proto, že vlastně multitasking, to jsem zjistil v diskuzi s jedním ajťákem, který mě upozornil, že vlastně
Původně multitasking byl zavedený společností IBM pro jako počítačovou terminologii a neznamenalo to dělat dvě věci najednou v ten daný okamžik, ale znamenalo to dělat více věcí nebo dvě a více za nějaké časové období, kdy typicky jedna ta činnost se vykonává, druhá je jakoby on hold, je pozastavená a když se dodělá ta první, tak se začne, jo, čili to není vlastně to, čemu dneska rozumíme jako mult, ale takhle to opravdu bylo popsáno, že to je ten jakoby pravý, teda jak jsem si to takhle čistě laicky překřtil jako pravý, že to je ten, kdy to je více činností za nějaký časový období, jo, přičemž už je na tom systému, jak si to zorganizuje. A nepravý jako ten dnešní populární dělat věci najednou. Většinou typicky, než abychom zvládli dělat dvě věci najednou, tak přepínáme, což stojí energii, že jo, a pozornost. A jde to samozřejmě ale u různých typů paměti. Že jo? Tak jako jsme mluvili o tom, že šofér by neměl, ale je schopen mobilovat, tak tam vlastně jako ta nevědomá paměť funguje, zatímco on dělá nějakou vědomou činnost. Ale jako stejné věci, vědomě se soustředit na dvě věci je velice problematický. No pak je to ten spánek, že? Ten je zásadní. Ve spánku se vlastně konsolidují ty vzpomínky v dlouhodobé paměti. Jo? Tady je taková zajímavost, že měřili buňky v tom hypokampu potkana a potom, když spali a zjistili, že vlastně když spali, tak se jim přehrávaly ty sekvence těch buněk místa, jako kdyby se jim zdálo o tom, že běží tím bludištěm. Což samozřejmě takhle říct nejde, ale minimálně ta mozková aktivita v té komprimované, jako stlačené podobě, jako tak vypadala. Jak ten mozek zpracovával to, jak byli tou konkrétní tou. No a během spánku se konzoliduje, ukládá v dlouhodobé paměti spousta typů paměti. Dneska se třeba hodně studuje, popsali to pro jeden typ učení, že třeba aplikace vůně během toho učení, tak potom, když se aplikovala během spánku, takže vlastně jako mohla malinko jako zlepšit tu výbavnost potom po probuzení. A dneska ta čichová stimulace se hodně jako studuje. Myslím, že i v Národním ústavu duševního zdraví probíhá nějaká studie, kde se tím zabývají, že by vlastně ta čichová stimulace během toho kódování té paměti a současně pak během toho pomalovlného spánku mohla měnit tu výbavnost. Pak se mluví, že o přidaném cukru. Tady zmiňovali jsme, že palivem pro neurony je laktát. Oni vlastně ani tu glukózu, která teda se rozštípe z toho řepného cukru, rozštípe glukóza a fruktóza a ta fruktóza se přemění, tak oni vlastně, jako neurony jsou do určité míry malé, schopny zpracovávat i glukózu, ale spíše je to tak, že tu glukózu zpracovávají ty glie a neuronům dodávají kyselinu mléčnou, laktát. No a pak je to trénink, to je poslední, zřejmě poslední nebo předposlední typ, a to je to, že samozřejmě biologicky mozek není sval, ani není jako sval, to je nesmysl, ale z hlediska efektu toho tréninku je to podobné. Takže já moc, když se mě lidé ptají, jak se lépe učit, tak jim nedoporučuju žádné jako zázračné typy, ale věřím na ten dlouhodobý trénink. Zase co nejpestřejší, co nejvíce modalit. Jo, často se, my jsme ve scoutu dělali hodně Kimovy hry, že se dívá člověk na nějaké věci třeba položené na stole, pak se zakryjou a on je má jako psát. Jo. Zajímavé jsou paměťové kurzy. Nevím, jestli někdo z vás někdy nenavštívil paměťovou školu. Já jsem byl v paměťové škole Jakuba Poka a to je nesmírně zajímavé, protože tam vlastně tu svoji paměť, která, pokud nejste mnemonista, tak je do velké míry velice omezená, tak jste schopni vlastně nastavit, jakoby prodloužit ty její ruce technikami, jako je
vizualizace, nebo jako jsou asociace, transformace těch pojmů, jo? Jsou velice jako propracované věci, jak si pamatovat čísla, a když se pak podíváte na ty paměťové olympiády, tak to jsou právě lidi, které používají tyhle ty techniky, jo? To znamená, že třeba každé číslo od jedničky do stovky mu odpovídá nějaké slovo, máte nějakou logiku a vy z těch slov si potom konstruujete nějaký krátký příběh a tak jste schopen si uložit třeba 5 telefonních čísel za 3 minuty. Jo? To jsou jako, jako velice hezký věci. A jako neurovědec jsem v tom spatřoval vlastně prodloužení rukou nebo dosahu té naší omezené paměti pomoci jako dalších technik, jo? Jako je třeba právě vizualizace, příběhy, že jo? Lidi hrozně, lidský mozek obecně má jako hrozně rád příběhy, takže ty se dobře pamatujou. Jo, to je ještě poslední tip, to je taková specialitka, to je vlastně to, v tom učení si dávat přestávky, jo, neučit se, že já vím, jak to tak bejvá, že já taky, když jsem studoval vejšku, tak jsem se učil nejvíc celou noc před zkouškou, jo, že ty přestávky se ukazuje, si přímo je to popsaný, říká se tomu spacing effect, je prostě to distribuovaný učení s nějakýma přestávkama, kdy se jako soudí, že to právě konsoliduje ta vzpomínka, ta znalost, v případě teda studenta, je to znalost hlavně, takže konsoliduje v té dlouhodobé paměti. Jo? Takže tam se jako ukazuje, že ten přerušovaný trénink je vlastně jako efektivnější, než někdy se doporučuje takové rozvojově, že jo, to pomodoro, takový to, že si nařídíte tu kuchyňskou minutku, to pomodoro, to rajčátko, nařídíte na 25 minut, učíte se a pak si dáte pauzu. Tak to je, a dneska se už jako opravdu popisují i jako molekulární mechanismy, jak to souvisí s tou proteinkinázou MZ, což je takový enzym, který se účastní té synaptické plasticity. Takže to byly asi těch pár typů. Rád bych poděkoval svým zaměstnavatelům a svým chlebodárcům a vám děkuji mnohokrát za pozornost. Tak, my především moc děkujeme za krásnou přednášku. A ještě než se pustíme do diskuze, tak připomenu teda příští pátek. Jsme poprvé tady v Benátské ulici číslo 2, jak je botanická zahrada, tak v Krajinově posluchárně, a budeme mít Zuzanu Musilovou a budeme si povídat o tom, jak vidí hlubokomorské organismy. Tak a teďka se teda můžeme pustit do diskuze, takže pokud má někdo nějakou otázku, tak nech se prosím přihlásí a případně pokud bude něco v chatu, tak prosím kolegu, aby mě upozornil. Takže první ruka byla zde, prosím. Já bych se chtěl zeptat na pokus, který jste popsal v jednom z úvodních slajdů, kdy laboratorní potkani si měli vybrat chodbičku po té, co se jim ta původní chodba jedna jediná v tom ludišti uzavřela. Zaujalo mě tam, že jednak rozdíl mezi pravou a levou stranou toho výběru těch chodbiček a jednak, že ta nejčetnější chodba, nebo ta chodba, kde byla nejčetněji potom ti potkani procházeli, že byla dost odkloněna od té původní, a že hned vedle nich ty sousední chodbičky měly tak malé zastoupení těmi průchody těch laboratorních potkanů. Jo, to jsem si nevšiml, že byla odkloněna, ale možná, jestli nebyla ve stejném směru, ale... Jo, určitě. Měla by to být ta chodba, která odpovídala poloze, možná směru toho, té původní polohy cíle. Já si teda přiznám, že tu aparaturu, že ten pokus byl provedený někdy ve 40. letech, takže... Jo, jo, jo. Jo, jo.
si myslím, že z toho rozhodovacího bodu to mohlo odpovídat, ale nevím, no, to bychom museli změřit nějak pravítkem, nebo... Je to evidentní, že ten nejkračší cesta k tomu chrmítku. No. Prosím vás, jim do mikrofonu mluvíme, ano? Děkuju. Já bych měl dotaz, jo. Já znám ten model těch chimerických potkanů, který mají lidský gliové buňky kvůli studiu Alzheimera. Aha. A když se ukázalo, že se mnohem lépe orientují v bludišti, tak se přece začalo spekulovat, že ty gliové buňky se nějak účastní paměti. Je to, co mi o tom řeknete? Já nevím, no tak to je takový, že jo, to může být jako trofická záležitost, že jo. Jo, to ale říkali, že ten efekt je příliš velký. Aha. Já nevím, já jsem tohle čet spíš jako takovou jako zajímavost, ale ty studie jsem do detailu nestudoval, takže nevím. Ale jestli byl robustní, no tak pokud jako taky je, jestli to je, jako zreplikovali a to, tak jako je to zajímavý, no. Ale ono obecně třeba ty gliové buňky jako poměrně intenzivně proliferují, jakože že jsou schopny se množit, že u těch neuronů třeba i nový neurony vznikají z nervových progenitorových buněk, takže a to teď spekuluju, že nevznikají jakoby z diferencovaných neuronů, jo. I když jsou takový pokusy, že jo, asi dediferencovat ty neurony, to možná víte líp, ale jako jestli třeba, já nevím, no, nechci se pouštět na tenký led, jestli třeba mohli ta suspenze, to byla zřejmě teda inikovali nějakou suspenzi. No, do embryí. Jestli mohla dát jako vznik nějakým jako, no jestli byli z embryí, no tak to mohly být nějaký jako neurální progenitory, že jo, který vlastně by mohli diferencovat i v neurony, no, to. Ale jako detaily to nevím, no, to se přiznám, že nevím. Děkuju. Jo, rádo se stalo. Taky děkuji, prosím. Ak dovolíte, doplnil by som len v dvoch detailoch. Pacient Luriu, pan Šerešovský, bol pôvodným povolaním novinár a živil sa potom aj na estradách touto svojou mnemonickou schopnosťou. Aha. A ak ste hovorili o tých dvoch druhoch multitaskingu, v teórii informácie to má názov preemptívny a kooperatívny multitasking. Aha, ďakujem. Paráda, ďakujem. Ale k veci. Raperta Sheldrakea nemôžeme rátať medzi ezotérikou, patrí nesporne do vedy. A veľmi zaujímavá je jeho teória morfogenetického pola, čiže nejakého informačného pola, v ktorom sú obsiahnuté možné interakcie medzi živými organizmi, čo tiež dokladá zaujímavou kazuistikou, napríklad rýchlejším šírením informácií v živej prírode, ako by to fyzicky bolo možné a podobne. Nakoľko je vám táto teória blízka? No, já se přiznám, že jsem to právě považoval spíš za takovou jako okrajovou záležitost. Ta morfická rezonance, to byly takový, já o tom toho moc nevím, jo, ale takhle, já jako nemám, myslím, že mám vypracovaný takový smysl, že jako nemám problém říct, že něco nevím. A než bych jako vařil z vody, tak radši řeknu, že jako nějakou studii neznám, nebo že něco jako neznám do detailů. Ale já mám pocit, že toho Sheldrakea oni nějak jako se jako opravdu to je. Řekněte mi to vy jako skeptici, jestli já mám pocit, že ta morfická rezonance není jako úplně jako přijímaná obecně jako to byly ty síkorky, že jo, jak se učili jako otvírat to mlíko nějak nebo no nevím, no já to jako se přiznám, že to úplně do detailu neznám, ale, takže nezaujímám tomu jakoby a priori negativní ani pozitivní postoj, ale nevím, no. No tak, mám takovou praktickou otázku. V úvodu jste zmiňoval, že spolupracujete s Národním ústavem duševního zdraví a s Mutovskou nemocnicí. Jaký to má pro vás ta spolupráce význam nebo obohacení? Je to nějaká zpětná vazba, propojení teorie, praxe? Je to hrozně fajn, protože právě je to propojení praxe a právě jako třeba ten náš výzkum může pomáhat. To znamená, když si představíte,
když vyvineme nějaký paměťový test, tak my si ho můžeme používat, testovat si s tím myšičky a vlastně pro lidi to jako užitek má teda ten informační, zjišťujeme nové poznatky, ale když ho použijeme u lidí, třeba u pacientů spočínající nějakou neurodegenerativní nemocí, tak nám může třeba pomoci k včasnější diagnóze. Jo? To znamená, že ten výzkum je to strašně důležitý a zároveň je to i taková zpětná validace těch znalostí, jestli to, co my zjistíme u zvířat, tak jestli funguje i u lidí. Jo? Jestli jako tomu se říká translační výzkum, že, jo? Že postupujeme, překládáme to od těch zvířat k těm lidem anebo naopak. Jo? Takže rozhodně to hodnotím velice vysoko a vlastně má to i praktické dopady jako možnost třeba vymýšlet granty, kde jsou jak experimentální studie, tak studie klinické, což vám zase třeba umožní aplikovat o některé grantové soutěže, kde jako potřebujete tu účast toho vzorku pacientů a musí to nějak pomoct medicíně, musí to být nějak aplikovaný. Jo? Takže rozhodně takhle, jak říkáte, a je to pro nás velice cenný. Byť samozřejmě některé studie se zvlášť takový ty, nebo často je to tak, že něco zjistíme u těch, nebo některé nálezy, které objeví kolegové u těch lidí, u těch pacientů, nebo pacientů versus zdravých dobrovolníků jako kontrol, tak my třeba jdeme jakoby s těmi zvířaty ještě hloubš a jsme schopni se podívat jakoby do toho mozku. Jo? Tak jako dneska, jak jsem říkal, u živého a zdravého člověka jednotlivý neuron neuvidíte, ale u zvířete to jde, tam jako můžete, nebo můžeme zapínat konkrétní populace neuronů světlem, že jo? To je ta populární optogenetika, že máme, vezmeme světločivný pigment, barvivo z mořské řasy, to se dá do neuronů, transfekujou se ty neurony teda nějakým virovým vektorem, následně se tam dá světločivný barvivo a vy potom optickým kabelem svítíte na ten neuron a jste schopni ho zapnout nebo vypnout, slumit nebo zapnout. Jo? Takže a tohle to samozřejmě u lidí se jako z etických, ale i technologických důvodů nedá dělat. Děkuji. Myslím, že tady máme docela dost už otázek z chatu, že? Takže se na ně podívejme. Tak, je tady otázka, co soudíte o údajné schopnosti některých lidí vybavit si detailně každý okamžik svého života? No, já jsem se ještě s takovým člověkem nesetkal, ale řekl bych, že je takový obecný mýtus, že paměť je přesným odrazem reality, jo? Což jako se zdá, že je opravdu mýtus, že to tak úplně není, že to je prostě, že ta paměť je nepřesná, že je jako do veliké míry vlastně si ten mozek uloží jenom klíčový nebo vybaví jenom klíčový elementy té situace a ten zbytek si prostě dotvoří. Dokonce přímo v mozku je proces, jmenuje se pattern completion, doplňování vzorců, který je schopný na základě neúplné informace si vybavit celý ten obrázek. Jo. Takže, ale jako samozřejmě nevylučuju, že někdo, jako jednotlivec, může mít jako tak dobrou epizodickou paměť, že by byl vlastně takovým jakoby mnemonistou v oblasti epizodické paměti. A takže by jako si třeba hodně věcí v životě pamatoval, ale jestli je to navíc někdy, jak jsem říkal, s každým vybavením se ta vzpomínka může mírně pozměnit, takhle se o tom se jako mluví, že takhle by mohly vznikat i falešné vzpomínky, takže nevím, zase nějaký jako jednoznačně podporující nebo odsuzující postoj k tomu zaujmout nedokážu, moc toho o tom nevím. Tak tady je na tohle vlastně související otázka, do jaké míry jsou naše vzpomínky falešné v tom smyslu,
že původní zapamatovaný vjem je při vzpomínání zpětně rekonstruován za užití fragmentů různých jiných vzpomínek. Příklad, měl jsem dojem, že si velmi dobře vzpomínám na svůj první den ve škole, posledně jsem se ale dostal k fotografiím a z nich vyplynulo, že vše ve skutečnosti probíhalo a vypadalo dost odlišně. Jo, tak to je. To je skutečně jako, řekl bych, že tahle ta skutečnost docela jako vystihuje, tahle ta vzpomínka toho tazatele docela jako vystihuje to, jak se ta paměť někdy opravdu jakoby mění během jako toho opakovaného vybavování a opětovného ukládání. Jo? Takhle se právě někdy mluví o tom, že můžou vznikat ty falešní vzpomínky, že se ta paměť významově posune natolik, že vlastně má třeba úplně jako opačnou valenci. Přijde mi to jako docela myslitelný tohle. Děkuji a ještě další otázka. Slyšel jsem, že marihuana má vliv na krátkodobou paměť. Fungují tady kanabinoidy jako nějaký zmizík krátkodobé paměti a jak? Oproti tomu třeba LSD by mělo mít zase funkci nějak paměť nějak obnovovat. No tak jako říká se, že u dlouhodobých uživatelů marihuany se jako kazí, nebo že prostě ta vštípivost té paměti, ta krátkodobá paměť, že je horší. Jako samozřejmě to musí být takhle. Ne, že bych znal detaily, to by spíš nějaký neurotoxikolog, ale musí to být určitě způsobený jakoby receptorama pro ty kanabinoidy, protože to tělo má jako mozku vlastní, tělu vlastní receptory pro veškeré drogy nebo většinu z nich, takže to pravděpodobně souvisí s kanabinoidními receptory a ve finále asi může dojít k ovlivnění některé z oblastí, které se podílejí na kódování krátkodobé paměti, což jako může být prefrontální kůra, ale jak jsme si ukazovali, tak nutně to nemusí být jenom prefrontální kůra. Děkuji a ještě poslední otázka teďka vlastně, která je doplnění k té předchozí. Jak to tedy vnímat? Jsou tyto látky potenciálně užitečné pro fungování paměti, tedy LSD a marihuana? No u marihuany bych si tím nebyl vůbec jistý. Tam bych řekl, že to je spíš opačně, jako při dlouhodobém chronickém užívání. U LSD, já nevím, no. To jako mluví se dneska o tom mikrodosingu a takovýhle věci, ale já věřím tomu, že nejlepší drogou je čistá hlava. Dobře, děkuji. Díky, já mám na vás jednu otázku, věc, která tu nezazněla. Vy říkáte, že jste neurokouč a to, že můžete být neurokouč, vám umožňuje to, že jste neurofyziolog. A já bych se chtěl zeptat, jakým způsobem to, že jste neurofyziolog, ovlivňuje vaše koučovací procesy, koučovací praxi a taky, jestli jste teda koučovací výcvik absolvoval u Atkinson? To je dobrá otázka. Já jsem to ani nechtěl jako přímo zmiňovat, ale můj koníček je rozvoj lidí. Jo, to znamená, dělám jakoby workshopy, popularizační přednášky a zároveň mám koučovací výcviky v akreditované škole Coaching Centrum, kde jsem dělal výcvik individuálního koučování a týmového koučování. A to jsem dělal v roce 2018. A já vždycky říkám, že to, že je kouč zároveň neurovědec, tak mu nedává žádný lepší nástroje, žádný lepší techniky oproti jakoby klasickému koučování, že to je spíš o nějakém vědomí těch souvislostí, toho, že vidím nějaký obrázek, že něco funguje, jak to funguje, proč to funguje, nebo pokud se to vůbec ví, že jo, v tomhle je pořád ve mně hodně ten jako pesimista nebo skeptik, takže je to spíš o tom jako nějakém zasazení do toho kontextu toho, jak mozek funguje, ale není to, že by jako neurokouč znal nějaké lepší otázky nebo nějaké lepší techniky, jak právě ten mozek hacknout. To rozhodně ne. Jo? Čili je to spíš nějaké vědomí souvislostí, vědomí kontextu, jo? Takhle. Takhle jsem si to představoval. Jo, určitě. Já naopak, já si myslím, že když jako
někteří lidi, kteří se klasifikují jako neurokoučové nebo brain-based koučové, tak říkají, že mají nějaký unikátní jako způsob, který jako prostě ošálí ten mozek, že to je nějaký jako unikátní coaching v souladu s fungováním mozku, to je každý dobrý coaching je v souladu s fungováním mozku, jo. To je prostě, z mýho pohledu je to nedorozumění většinou, a teda někdy a v horším případě a většinou spíš marketingový trik. Tak. Chtěl bych se zeptat, jestli lze nějak detailně přiblížit, jak funguje ta výbavnost, na jakém principu, a možná s tím trošku související, na jakém principu fungují mnemotechnické pomůcky? No, mnemotechniky fungují tak, že vy si vlastně vytvoříte z těch informací nějaký jako pojmy, které se pamatují líp než ty samotné informace. Když si vezmete třeba číslo, číslo se strašně špatně pamatuje, protože neodkazuje jakoby k ničemu, že jo, číslo je jako počet, to je takový jako abstraktní, jo. Takže často se tyhle ty techniky dělají pomocí nějakých jako... Čili v tom mozku funguje jako nějaký ukazovátka, takový na, jako na pointry, chytá, který jako... to... A ta výbavnost, no on je to tak, že to je vlastně takový znovu oživení paměti, pravděpodobně přitom dochází k nějaký aktivitě, změněný aktivitě těch synaptických spojení a ta informace se hlavně může dostat do oblastí, kde my ji pak použijeme, kde se pak projeví. To znamená, buď ji slovně vyjádříme, a nebo ji jako třeba provedeme, pokud je to procedurální učení, jo, že to je takový, jednak je to o komunikaci těch oblastí asi, a jednak je to asi o komunikaci těch individuálních populací, těch neuronů, jako velikých populací. Díky. Jo. Já bych se chtěl zeptat, jak se člověk vlastně učí řeč, zda, protože mohou být děti, které pocházejí z bilinguálního prostředí. Aha. A zda si ty řeči pletou, zdá se, že ne, že jsou schopny ty děti si zařadit to slovo do určitého jazykového systému jedné nebo druhé řeči. A pak s tím související otázka, která se dotýká mě osobně, když si někdy nemohu vzpomenout na nějaké slovo, tak vím, že kolik má slabik, vím, jaké jsou tam samohlásky a po čase mi třeba naskočí to slovo, jaké má být, ale zdá se mi, že samohlásky se ukládají někde jinde, mysli, než jsou hlásky. Se přiznám, že ne. To, jako, nezdá se mi to, jako samozřejmě ty komponenty, že ty semantický, to by jako musel člověk, který rozumí jako jazykový nebo kódování jazyka, jo, což já nejsem. A u těch dětí, jako jak přesně to probíhá, to si asi taky úplně netroufnu říct, protože jako expert na učení dětí nejsem, jenom zase vím, že se tam tradují jako různý mýty takového toho typu, že když předestíráme dětem ty informace v tom jejich preferovaném stylu, tak že se učí líp, jo. Když je to vizuální typ, takže mu to dáváme zrakově, tak to se zdá, že tak jako fakt není, jo. Že to je úplně jedno. Tomu se tomu věnoval, nemůžu vybavit ze své paměti to jeho jméno. Nějaký člověk se tím jako zabýval a zjistil, že to je mýtus, jako to učení v těch preferovaných smyslových stylech. Ale jak konkrétně to probíhá, no, tak tam se to asi zase staví od nějakých jako základních věcí. Mně tak jako přijde důležitý, když se, a čistě jako prakticky, jo, teď to říkám klidně jako poučený like, že je jako důležitý ten jazyk procvičovat hodně jako různýma jako modalitama, jo, jako řeč, poslech,
psaní, jo, čtení, jo, že aby to bylo hodně jako, ne takový, že si někdo koupí učebnici pro samouky a tu si bude číst, a to, ale tak to je jasný, že jo, to každému dojde. Ale je to, takže a hodně je to asi o nějakém používání toho jazyka, jo, jakože já aktivně se snaží být nedokonale mluvit. A to je zajímavé, že já mám takovou zkušenost, že někde, když si nějakou informaci vybavíme částečně, tak potom, to samotné vybavení té informace, tak paradoxně někdy jako nám může pomoct, že si ji pak lépe pamatujeme, že jsme si ji vybavili. Jo, byť to trochu odporuje té rekonsolidaci, jo, ona se třeba může pozměnit, ale takhle se, že jo, někdy se říká, to je takový to rčení, že jako když někomu něco se naučí, chceme naučit, že je dobrý o tom s někým jako diskutovat, snažit se mu to jako vysvětlit. A to je tak jako čistě taková jako běžná zkušenost, že v momentě, když jako si s někým něco probírám, takže mám tendenci si to třeba pamatovat. Ne, že bych to měl přímo podložený. Ještě další. Děkuji. Já jsem viděl dvě ruce, ale teďka, když už jsem tady, tak dáme ještě jednu otázku z chatu, která tady je. K těm falešným vzpomínkám. Co takový Goebbels a jeho lhaní dokola, co se stane nakonec pravdou? Je paměť opravdu tak lehce klamatelná? Podle mýho názoru, jako... Ale já si myslím, že tady tyhle ty manipulace jako masový, že můžou cílit i na takové věci, že to vlastně za... Ono někdy ta paměť má tendenci fungovat v takových jako schématech, jo. Vy si pak vytvoříte nějaký schéma, a když nějaká informace nezapadá do toho schématu, tak máte tendenci odvrhnout jako lež. A když zapadá, tak už ten mozek mi přijde někdy, že jako moc neprověřuje, jestli je fakt relevantní. Jo? Takže tam to možná bylo o nějaký jako masírce opravdu od někdy od těch 30. let nebo ještě dříve. A že prostě jako, takže tak, no. Ale jako to je... Myslím si, že to cílilo nejen na paměť, ale že to cílilo i na to, jak interpretujeme to, co si pamatujeme. Jo? Že ten zásah té propagandy je v tomhle širší. Děkuji. Teď tady. Chtěl jsem se vrátit k tomu vícejazyčným lidem. Já mám praktický příklad, kdy moje tři vnoučata jsou vícejazyčná. Komunikují v češtině naprosto dokonale, komunikují v angličtině, protože to je jejich druhý rodný jazyk, a navíc ještě v arabštině, písmem i řečí. Je to zajímavé, že dokážou v těch řečích naprosto je oddělit a dokonale přepínat. Když mezi ostatníma klukama tam v té Anglii hráli fotbal, tak velice často řvali go left, doprava to kopni, go left. Jo, protože okamžitě přepnuli pro toho svého bráchu do té češtiny a prostě jim to fungovalo. Umějí česky asi tak jako já, umějí anglicky, takže je to na skutečně vysoký úrovni. No a tu arabštinu, protože v základ do 5 let měli v Egyptě, no tak ji ovládají taky. A je to zajímavé, že prostě ty řeči se jim naprosto nepletou. Ten nejstarší, ten se k tomu ještě přiučil nějaký další řeči, francouzštinu, španělštinu. Já jsem hned zpátky, poslouchám. No a když jsem se mu ptal, prosím tě, Omar, jak se ti to do té hlavy může vejít, tak on říkal, víš, dědo, to je jako s tím prvním milionem. Ten další už se získá velmi. Jo, tak to byly takový ty polygloti. No, moc krát děkuju za komentář. To je jako, já třeba jsem slyšel, nevím, zase úplně jako ne, že bych četl tu nějakou prospektivní studii, že u těch bilingvních nebo vícelingvních lidí, že je jakoby nižší riziko nebo nižší jako riziko v nějakém věku dostat neurodegenerativní onemocnění, jako je třeba Alzheimerova nemoc. Nevím potom pak jako následky toho nálezu, jestli se to nějak jakoby ověřovalo to, ale vím, že jsem to kdysi jako zaslech, že by to tak, že to tak je, že to je protektivní faktor. Jo, že on ten trénink mozku obecně takhle funguje. Proto se to právě seniorům, že ho doporučuje, aby
aby jako procvičovali hodně ten. Ale jinak samozřejmě ty rizikový a protektivní faktory u těch demencí jsou slaboučký. Jako má to svůj vliv, ale zdaleka největším rizikovým faktorem u demence třeba typu Alzheimerovy nemoci, tak je věk. Tam skutečně jako ta křivka je, jo, tam je to kolem někdy 60, to je ještě málo, ale pak po 80 a vejš, tak už to opravdu můžou být hodně vysoký procenta a to je jakoby takový nejvíce determinující faktor, kdy opravdu exponenciálně, nebo ono se to pak splošťuje, že jo, ale tak to je jakoby ten věk. A druhým je tak mutace genu ApoE4 pro apolipoproteina 4, kdy tam je teda nějaká jako vyšší pravděpodobnost u nositelů určitý alely tohodle genu, že tím tou nemocí onemocní. Jo. A ty ostatní faktory jsou, no jako asi mají význam, že určitě jako je super procvičovat mozek, žít zdravě a tak, ale jako nedá se to přeceňovat, že bychom si tím zaručili, že nás to nepostihne. Děkuji. Můžu poprosit obrázek 634, poněvadž to bude jasnější, tam já bych se dovolil zkrátce zeptat. Tam se mluví, to bylo hned z počátku, o axonálním bloku, což považuji za klíčové místo. 634. To. Tam je na tom levém obrázku axon hillock. Jo, axonový hrbolek, iniciální segment. No, a no. Tam samozřejmě podle mě je jedno z míst klíčových pro vznik neurodegenerativních onemocnění, který samozřejmě, já to řeknu lidově, poněvadž je to, mozek je žloutky cukru, že jo. A glykorekulačně velký pokrok zaznamenává mitochondriální epigenetika, která je spojená vlastně s demyelinizačním procesem v tom místě, kde ukazuje ty buštíky dál, myelinčin a tak dále. Co je za tím místem, kdybych položil cíleně otázku, ten axon hillock, podle vašeho mínění? Děkujeme za krásnou přednášku. Rádo se stalo. Já to vnímám tak, zase, kdybych to řekl takovou, jako, jak to vysvětlit někomu, kdo se v tom nepohybuje, tak mi to připadá i jako z základů neurověd, že to je vlastně takový rozhodovací bod, kde v podstatě ten neuron se rozhoduje, jestli vyšle výstup. Jo? Že on jako integruje ty vstupy na těch dendritech typicky, i když se dneska ukazuje, že existují i dendritické akční potenciály, jo? Ale že integruje na těch dendritech a na tom axonovém hrbolku nebo iniciálním segmentu se vlastně de facto zase hodně zjednodušeně řečeno rozhoduje, zda vyšle akční potenciál po tom axonu. Teda akční potenciál, který už se nesnižuje v čase a prostoru, takže odpověď typu vše nebo nic. A pokud vím, tak tam je to dáno jako diferencovanou skladbou jontových kanálů, že, jo? Že tam prostě budou nějaký jako asi napěťově závislý sodíkový kanály, případně nějaká další jako mašinérie, která vlastně může pomoci k tomu, že ta buňka tam takhle jako zase zjednodušeně v uvozovkách integruje. Jo. No, děkuji. Já bych doplnil, proč jsem se zeptal, poněvadž to je nesmírně aktuální, jak vám řekne kterýkoliv dětský psychiatr nebo dětský endokrinolog už vůbec, jo, já jsem v endokrinologickém ústavu, kdy samozřejmě z hlediska jít za hranice svého oboru jsme udělali asi za 300 milionů studií s Dánama, s Němcema, s Norama na 12 okresech. A samozřejmě je to velmi aktuální místo v vysvětlení, pozor, opakuji, mitochondriální epigenetiky a
demyelinizačních onemocnění typu Alzheimer a Parkinson, který v prudce vyvíjí, přibývá a v podstatě za nimi se skrývá to, co je hodně, abyste se o tom okrajově zmiňovala, a sice tichý diabetes, D2T. A to je, proto jsem si dovolil zeptat, poněvadž je to teda situace vážná celosvětově. Děkuju. Pardon. V pohodě, díky. Další otázky? Ty se hlásíš, Ludvíku, nebo? Taky, ale... Tak, děkuji. Mě by ještě zajímalo, o tom tady asi řeč nebyla, jak funguje nocicepce, čili a proč tu bolest nelze vlastně eliminovat a vyrušit třeba fantomový bolesti a takhle, kde to v tom mozku je a že to vlastně nelze nějakým způsobem ovládat. To je jedna otázka, pak když byly ty čísla tady slajdů, tak mě skončili jsme na slajdu 32, jo. Tak jestli ty další dva jsou důležitý. Už tam nejsou. Aha, děkuju. Chyba číslování, omlouvám se. No, jako nocicepci, to dělají kolegové, třeba kolega Paleček, jako to je vedoucí oddělení výzkumu bolesti v ústavu našem. Já mám, není to můj obor, ale co o tom vím, tak ona ta bolest má, jako, za prvý, že jo, ona je evolučně nesmírně výhodná. Lidi, kteří nemají bolest, mají nějakou tu mutaci, tak je to jako velice nebezpečný. A zároveň vlastně má asi, jak já to vnímám, tak má jakoby různý složky, že jo. Tam jako může být ta složka jako bolesti, jako ten samotný věm. A pak třeba ta valence, jo, to že je nám nepříjemná. Jakoby ta emoční komponenta té bolesti. Tam někde jsem, ale to neberte to úplně vážně, zaslech, že ta by mohla souviset s přední cingulární kůrou, ale že tam by se mohla, jo, tam se někdy, asi se popisujou i takový syndromy u nějakých lokalizovaných poškození, kdy ta komponenta jakoby vypadne, jo, takže pokud si dobře pamatuju, myslím, že kolega Paleček to má na týdnu mozku, že má tam záznam o výzkumu bolesti a tam najdete o tom, celou hodinu našlapanou jako plně informacema, ale mám pocit, že jako ta bolest vlastně, že je možný asi při nějakým jako lokalizovaným poškození, že třeba zmizí ta jako emoční komponenta, ta nepříjemnost a zůstane ten věm, jo. Jinak ten věm, ten vedou zase vlákna, že jo, se tak jako popisuje ty, to jsou nějaký ty C-vlákna, že jo, který jako, že to jsou vlákna, které nejsou myelinizovaný, že většinou to jako, oni i tak vedou rychle, ale vedou jakoby pomaleji, že nemají tu myelinovou pochvu. No a pak je ta zajímavost tím mozkem, že vlastně ten mozek jako sám o sobě většinou, když něco bolí, že jo, tak bolejí jako ty obaly, že jo, nebo nějaký jako pleteně, ale že jako to, třeba se mozek operuje za vědomí, nebo aspoň co vím, tak jo, jo. Já děkuji za peknou přednášku a chcela jsem se spýtať na vašu prácu, protože já tak často vedca nestretnem, tak by som sa chcela spýtať na vašu prácu za tých 26 rokov, že ako sa zmenila trebárs, alebo ako to vlastne funguje v laboratóriu u neurovedcov. Jo, asi největší změna je v tom, že už jsem čím dál tím méně v laboratoři a čím dál tím více pracuju s lidmi, s těmi, jako s tím svým týmem, jo. Takže to je taková jako největší asi změna. Jinak, no pak samozřejmě metody, že jo, když jsem začínal, tak nic jako optogenetika nebo chemogenetika, kdy teda buď světlem nebo chemicky řídíme tu aktivitu těch populací neuronů, my se hodně zaměřujeme na interneurony, tak no vlastně tehdy už to asi bylo, no, ale jako něco z toho se už objevovalo,
ale nevím přesně, mám pocit, že to je spíš tak 2010, nebo no, to byl Dajzerot, nevím, ale jako změnila se jednak povaha té práce, že dneska daleko víc ti studenti pracují jako s pipetou, jo, zatímco my jsme měřili třeba EEG, když jsem dělal diplomku, tak jsme měřili jako potkanou EEG po nějaké, protože jsem dělal diplomku na epileptologii, tak jsme měli nějaký záchvaty prostě typu následných výbojů a měřili jsme efektivitu na jako délku trvání, efektivitu nějakého antiepileptika, který tehdy se nějak jako zavedlo do praxe, dneska už je vyřazený, protože mělo nějaký vedlejší účinky. A vlastně to epileptikum jako zkrat prodlužovalo ty výboje na začátku, pak déle po podání je zkracovalo, snižovalo ty pohybové jako záchvaty, takže dneska se to jako hodně asi zjemnilo, zlepšilo. Asi čím dál tím více i v neurovědách se dělá s pipetou, s konfokálním mikroskopem a tak. No. To je jako minimálně moje zkušenost je taková. A jinak se teda jako proměnila i ta povaha té práce, kdy jako pak vědecký politiky, že jo, kdy jako vy se snažíte, to tak jako taková osobní reflexe, jo, kdy jako vy pro vás, kdy se snažíte jakoby zajistit pro tu laboratoř dostatek prostředků, zase zajistit výstupy, abyste prostě taky něco objevili a tak. Takže je to takový, že tam do toho se míchá pak, jak to mi říkal kdysi jednou jeden profesor, takový moudrý pán z Kanady, z McMasteru, že říkal, že jako neurovědec budeš muset být i trochu jako neuropolitik, což je blbost, že teda ne samo o sobě, ale vlastně jako, že musíš dělat jakoby něco. Děkuji. Nashromáždilo se nám tady zase spousta otázek z chatu, takže já je teďka teda vezmu. Co třeba jiné jazykové systémy? Je nějaký rozdíl mezi učením se znaků v japonštině, čínštině a podobně? A při čtení těchto jiných systémů jsou třeba aktivována stejná centra? Nevím. Dobře, takže další otázka. Díky čemu je med zdravější pro mozek než rafinovaný cukr? No ne, to je, jako já netvrdím, mě to jenom napadlo, že to je prostě jako med, že je jako taková jako přirozená, že kdyby člověk potřeboval si doplnit cukr, tak je lepší si dát med, než jako bílej vybělený cukr, ale tak to je tak jako nevím, no. To. A s tím související otázka, jaký je vliv nadměrné konzumace cukru na mozek? No podle mě je to, co zmiňoval tady pan kolega, že vlastně potom to může vést jakoby k tomu, že se můžou rozvíjet takový ty, že jo, jako příznaky metabolického syndromu a diabetu, jo, že pak druhotně to takhle negativně ovlivňuje fungování těch mozkových sítí. Mohu se zeptat, jestli probíhá nějaký výzkum ohledně posílení myelizace axonu, pokud vím, mluví se jen o klemastinu. No, to úplně nevím, to je otázka spíš na neurologa, ale řekl bych, že jako nejvíc asi třeba u roztroušené sklerózy, která je takovým typickým demyelinizačním onemocněním, takže se nejvíc používá jako imunomodulační léčba. Ale říkám, to je spíš na specialistu na demyelinizační onemocnění. Děkuji. Další otázky? Zajímá ma váš názor na to, či viaceré pojmy alebo vôbec systematika z neurofyziológie alebo neurobiológie nestratí v najbližších rokoch svoju systematiku. Mám teraz na mysli, že konkrétny technický projekt vizionár Elona Muska, Neuralink, sa dostal do vysokého štádia, už má povolené dokonca experimenty na ľuďoch. Takže aká je vaša vízia toho, že sa vlastne pojem pamäti
alebo spolupráce ľudského mozgu s technickými štruktúrami v najbližších rokoch veľmi výrazne premení. Tak věřím tomu, že jo, protože dneska se daří třeba o tom Neuralinku, já toho až zas tak moc nevím, se přiznám, jo, ale dneska jako vím, že se třeba mluví o tom, že už jako pomocí umělé inteligence se dají s nějakou přesností třeba jako detekovat obrázky pomocí hlubokého učení, zobrazování funkční magnetickou rezonancí, že z toho vlastně jakoby s určitou mírou nepřesnosti pozná, na co se ten člověk na tom obrázku dívá. Že jo? Další otázka je, když teda jste se ptal na ten Neuralink, tak napadá jako takový to brain to machine a brain to brain, brain to machine to brain interface. Jako nikdy jsem nějak jako systematicky se tomu nevěnoval, ale vím, že to jako se testuje i třeba u zvířat, že to jako do nějaký míry funguje, jo, jako zase zjednodušeně lapidárně, že zvíře mačká páčku, přenese se, odečte se jako elektrický signál z somatomotorický kůry, ten se přenese přes nějaký jako počítač nebo interface do somatomotorický kůry jiný myši a ta potom taky mačka, jo, takže jako asi to jako fungovat může. Ono totiž, mně to tak přijde, že ten mozek jako je schopen jako trošku aproximovat, jo. Vy samozřejmě ten signál nesejmete jako přesně do detailu neuron po neuronu, jak vypadá, jo. Nebo někdy se mluví o tom, že jako do určitý míry se dá přenést i jako pomocí nějakého brain to machine nebo brain to brain interfaceu u těch zvířat přenést i jako vlastně nějaká mapa, jo? Že třeba právě těch aktivity těch placels. No, ale tam jako se vlastně soudilo o tom, že protože hrozně, ono to jako přináší ten zajímavý problém, že hrozně dlouho byla taková otázka, jestli topograficky ta mapa v mozku je stejná, jako je to prostředí topograficky, jestli je topograficky organizovaná, jo. A ukazuje se, že jako minimálně v té jednoduché topografii ne, že buňky, které kódují dvě sousedící místa v prostředí, tak nesousedějí sami se sebou. Můžou být někde úplně jako na opačných koncích toho hypokampu. Jo? Nebo takhle to jsem asi přehnal, ale jako nemusí být poblíž. A zase jsou třeba jako takový, teď se objevila takový jako teoretický hypothesis paper, který říkal, že oni pravděpodobně nějakou topografii mají, která ale bude jako více rozměrná, nebo jo, nebude to ta jednoduchá geometrická topografie, která by jako odpovídala tomu dvojrozměrnému prostředí, ve kterém se ten potkan pohybuje. Jo. A dokazovali, nebo jako jeden z argumentů tam používali to, že částečně fungují tyhle ty jako implanty, nebo že je možný jako do určitý míry s nějakým jako s nějakou nepřesností tu aktivitu přenést. Takže budoucnost to určitě má. Zatím je to limitovaný jako nějaký čtení myšlenek pomocí magnetické rezonance, tak je limitovaný tím, že jako máte obrovský tunel, kde je silný magnet, prostě potřebujete na to spoustu energie, odstíněnou místnost a všechno tohle to, že jo. Takže, ale jako kam to dospěje, těžko říct, to je spíš pro futurology. Tam pán se hlásí. K tomuhle z tomu bych řekl jednu věc. Všechno to vychází z toho, brain to brain a brain to machine, že je možný člověka rozdělit na hardware a software, což je chybná výchozí hypotéza, protože každý člověk je zadrátovaný jinak. V mozku se nemění software pouze, ale mění se tam i hardware. Zadrátování je u každého člověka jiný, synapse se vytváří a není možný přímo aplikovat jednoho člověka na jiného, protože tam není operační program nebo něco takového. Každý ten člověk je zadrátovaný jinak a každý má svůj úplně, dá se říct, odlišný od základu vlastně
Jsou to jako dva počítače, který každý má jinou architekturu. Hmm. Obecně jsou podobný, ale v detailech jsou odlišný. Hmm. Pak jsem se chtěl vrátit k tomu myelinu, co je tamhle. Hmm. Demyelizační polyneuritis. V mém případě je to AIDP, což je demyelizace periferií. Tahle choroba člověkovi ohlodá nervy a člověk přestane fungovat a říkali tomu předtím Landryho vzestupná paralýza. No a dneska je to GBS, Guillain-Barreho syndrom. Aha. No a je zajímavý, že podél těch oholených neuronů, těch drah, zase ten myelin může narůst. Důkazem toho je, že jsem se znovu mohl naučit chodit, dejchat, trefovat se, žít si do huby a tak dál, protože já jsem si to GBS prožil na vlastní kůži, na vlastní nervy. Aha. Takže tam je zajímavý to, že postupně, to tam přímo měřili, se snižuje vodivost pro signál těch periferních nervů. A je možný ten postup té demyelinizace velice perfektně ověřovat. Už tenkrát před 12 lety, kdy jsem to měl. No a další věc, to vnímání té bolesti. Demyelinizace je spojená s bolestí, která není lokalizovaná na určitý místo. To bolí všude a nikde. Nedá se to odstranit běžnýma analgetikama typu, já nevím, ibuprofenu a podobně. První volbou v tomto případě jsou opiáty nebo opioidy. Zase je tam obrovský nebezpečí v závislosti, protože na to si člověk velmi rychle zvykne. Problém té bolesti je taková, že ona se stupňuje až k nesnesitelnosti a v ten moment se to zlomí. Najednou jí člověk prostě, jo, ona tady je, ale prostě tu je. Už to není ta věc, která by člověka ubíjela. Tak to je z praktický pozorování, který jsem měl tu možnost, jak si otestovat sám na svůj vlastní hardware. Díky za sdílení. No. Takže to je tomu myelin. Dík. Děkuji. Tak, máme tady ještě nějaké otázky zase z chatu. Je kapacita paměti omezená? Tak podle mě je, ale nevíme jak, no. My nevíme, jako, co nevíme, že jo? Nevíme prostě, jako, neznáme ten strop, takže těžko říct, no. Děkuji. A druhá otázka. Ví se něco o fyzické materiální podstatě uložených informací v mozku? Na čem je informace zapsána? No, to je to, co jsem jako se snažil zmínit, že my máme tu představu, že vzpomínky jsou kódované změnami, plastickými změnami těch synaptických spojů, jo? Že to je prostě otázka neuroplasticity. No, samozřejmě jsou nějaké alternativní teorie, ale tahle ta bych řekl, že je nejdominantnější. Děkuji. Ale pak jako jestli má tazatel na mysli spíš třeba psychofyzický problém, jo, otázku, jak materiálno kóduje jako vědomí, sebeuvědomování, to je zase úplně jiný pole a do toho se nechci pouštět. Děkuji. Vzhledem k tomu, že tady diskutujeme už skoro hodinu, tak se zeptám, jak jsme na tom s časem. Ještě můžeme chvíli nebo už... Tak já myslím, že můžeme dát poslední otázku. Dobře, takže dáme tady poslední otázku. Kdo se hlásí? Dobrovolně. Tak už se nikdo nehlásí. Dobře, nikdo se nehlásí a v chatu teda už taky nic není, takže dobře, takže já vám ještě jednou tady moc děkuji. Připomínám tady ještě, než se úplně rozloučíme, tak možná přece jenom teda ještě tady je doplnění té předchozí otázky, že bylo myšleno, co je to za písmena v uvozovkách molekuly staviontů nebo něco jiného? Podle mě to je jako schopnost přenosu, jo? To, jak dobře se ta informace
Čili mohly by to být třeba kvanta, jako myslím kvanta ve smyslu, kvantum je obsah jednoho synaptického váčku, jo, v synaptické fyziologii, takže mohly by to být třeba počet kvant, jako, jo, teda ne kvant jako fyzikálně, ale kvant jako na synapsy, jo, takže jako síla té synapse, jo. A samozřejmě pak jiná otázka je, jak je to třeba s genetickou nebo imunologickou pamětí. Tam to pak jsou úplně jiný písmena, o kterých vám určitě povídají molekulární genetici. To je vše. Děkuji. Takže tady ještě než se rozloučíme, tak připomenu tady příště. Budeme v Benátské 2, v Krajinově posluchárně, budeme tam nejméně do konce zimního semestru a bude tam přednáška, tady ta první, to bude mít Zuzana Musilová, o hlubokomorských organismech. Potom týden potom bude hovořit Petr Houdek, ekonom, o nepoctivosti a poctivosti tady ve financích a v ekonomii. A potom za tři týdny tady tak budeme mít Davida Šmorancera, který bude hovořit o kvantovém, tedy respektive o kapalném heliu a věcech z kvantové fyziky s tím související. A máme slíbeny i pokusy, takže s tekutým dusíkem, takže to bude jistě zajímavé. A jinak samozřejmě, pokud se vám naše přednášky líbí, tak budeme rádi, když dáte odběr našemu kanálu, budete komentovat naše videa, sdílet a tak podobně. Děkujeme předem. A děkuji i našemu přednášejícímu Aleši Stuchlíkovi za velice zajímavou přednášku i diskuzi. Děkuji. Všem přeji krásný víkend a uvidíme se tady zase za týden. Mějte se pěkně, naschledanou. Naschledanou. Ještě.